Ahoj všichni, já vás moc zdravím u dalšího výkladu. Dneska si uděláme výklad na téma, co vy manifestujete nejpozději do 30 dní a příště si uděláme výklad na téma plán tvé duše, tak jak jste si odhlasovali v anketě. Než se na dnešní výklad vrhneme, mám pro vás ještě jednu pozvánku. Já jsem totiž asi před 2 týdny dostala vhled, že by bylo potřeba, abyste se někteří očistili ještě od starých závazků a starých energií. Pokud cítíte, že se v životě chcete posunout někam dopředu, ale jako by vás to pořád stahovalo zpátky a vy nevíte proč, nebo vám nejde se posunout, i když třeba něco manifestujete, snažíte se a pořád to jako by nepřichází, nejde to. A teď jsme dostali nádherné znamení, protože já jsem viděla z okna běžet srnku, protože tady bydlím u louky. Někteří z vás tady dostali pozdrav od svého duchovního zvířete. Tak na základě tady toho vhledu jsem naplánovala ty 4 setkání pod tématem jarní restart. A budeme se tam právě zabývat tím, abyste si vyčistili to, co vás ještě energeticky stahuje do toho starého a abyste se posílili na změny a na ten posun vpřed ve vašem životě. Já vám tady dám do videa odkaz na stránku, kde si můžete přečíst víc a pokud ucítíte, že vás to tam táhne, tak budu moc ráda, když se k nám připojíte, bude to skupinová práce a budou k dispozici také záznamy, takže si budete moci to čištění pustit víckrát, když budete chtít. Jdeme se vrhnout na dnešní výklad. Jako vždy tady máme výběr ze 3 balíčků, balíček číslo 1, číslo 2 a číslo 3. A já vám jdu ukázat kamínky k jednotlivým balíčkům. K balíčku číslo 1 máme dneska tady ten krásný zelený avanturín. K balíčku číslo 2 máme dneska Larimar. A k balíčku číslo 3 se dneska přihlásil takový větší kámen, je to růžový ametyst. Takováhle drůza. A je to vlastně ametyst, ale v růžové barvě. Tak. Navnímejte si, který balíček nebo balíčky vás dneska volají a dozvíte se, co nejpozději do 30 dní vymanifestujete. Těším se na vás u vašeho balíčku a jdeme se vrhnout na balíček číslo 1. Vítám vás, skupinko 1, u vašeho výkladu. Vy jste si vybrali balíček tady s tím krásným veselým avanturínem. Tady ten kamínek na mě dneska doslova zavolal, že chce jít do výkladu. Takže ho tady máme a je to kámen štěstí, ale také třeba prosperity. Tak jsem moc zvědavá, co se vám podaří do 30 dnů vymanifestovat. Tak, máme tady první kartu. Důvěřujte vesmíru. První čtvrtina měsíce ve vodnáři. Nejdříve se tady podíváme na ty orákulové karty a potom tady mám pro vás ještě tarotové karty a nějakou andělskou radu na závěr. Tak, další krásná karta. Strážce země, stejně krásně zelená jako tady ten avanturín. A říká, že máte zůstat uzemnění a zakořenění. Další máme 2 astrokarty. První je 5. dům. Druhá je karta slunce. A na závěr z nového balíčku. Tady máme kartu pojď ke mně. Jsi stejně přitažlivá jako růže. Přijmej hojnost touha. Nádherná karta. Wow, a poslední karta, orákulová svatý grál. Přestaň s neustálým hledáním, vnitřní host.
Tady máme ptáka a teďka koukám, že tady to vypadá jako srnka. Vidíte, tak možná, jak tady proběhla ta srnka přes tu louku před chvilkou, tak to byl možná pozdrav pro vás, skupinko číslo jedna. Máte tady srnku? Tak, jsou tady nádherné energie. Vnímám tady z toho balíčku velikou hojnost. Máme to i napsané tady na té kartě. Vybrali jste si ten avanturín, kam štěstí, hojnosti. Je tady tahle krásná zelená karta, uzemněná, praktická. Je tady nádherné napojení na flow, na vedení vesmíru, vedení vaší intuice, otevřená korunní čakra. Takže co tady nejpozději do 30 dnů vymanifestujete, vnímám, že to bude nějaká nová příležitost, nový kreativní projekt tady s tím pátým domem. Může to nějakým způsobem souviset s dětmi, může to nějakým způsobem souviset s léčením, s medicínou, s bylinkami, s napojením na matku zemi. Může to taky souviset s veřejným projevem, veřejné vystupování. Ale může to být samozřejmě i něco úplně jiného. Každopádně vnímám, že tady pro vás během 30 dnů začíná nějaký nový projekt, dostáváte nějakou novou pozvánku, nebo se aktuální projekt, ve kterém teďka jste, rozjíždí. Pokud máte nějaký koníček a chtěli byste, aby se z toho koníčku stala vaše práce, vaše životní náplň, tak vnímám tady takový velký rozjezd. Může se vám taky začít mnohem více dařit v práci, kde začnete více projevovat právě nějakou svoji kreativitu, svoje dary, svoje talenty, svoje schopnosti. Ale je to něco, co de facto k vám přijde samo, na čem vy teď už aktuálně nemusíte pracovat, stačí, když zůstanete právě v tom přijímajícím módu, zůstanete otevření tomu, aby k vám mohla přijít veškerá hojnost, veškeré dary, aby se naplnily vaše touhy. Protože tady máte pojď ke mně. Už to k vám přichází, už je to na cestě k vám. A vy sami v sobě objevíte, že jste ten svatý grál. Že vy jste to, co jste vlastně celou tu dobu hledali. Že vy jste ta úžasná, talentovaná, kreativní bytost. A že všechno, co potřebujete, se skrývá ve vás. A vy to tam do těch 30 dnů najdete a začnete to projevovat. A pokud jste to projevovali doposud, ale nemělo to třeba ten účinek nebo nebylo, nepřinášelo vám to tu hojnost a ty výsledky, které jste očekávali, tak do těch 30 dnů tady vnímám velké zlepšení. Začnete být více vidět, pokud je to něco, po čem toužíte, a začnete si kolem sebe vytvářet komunitu lidí. To je ten vodnář. Jo, jsme tady v první čtvrtině měsíc ve vodnáři. Začíná se budovat nová komunita, nová klientela, nová skupina lidí kolem vás, kteří s vámi souzní, se kterými jste na stejné vlně a kteří právě vidí ty talenty a schopnosti, které přinášíte a kteří vás dokážou ocenit za to, kým jste. A budou vás žádat o to, abyste nějakým způsobem se s nimi podělili o ty vaše schopnosti a talenty. Ať už to bude v té formě, že si u vás třeba koupí nějakou službu, nějaký produkt, nakoupí u vás, nebo to může být i zaměstnavatel. Ale vnímám to hodně spíš na té přátelské úrovni a na úrovni těch kolegů, na úrovni těch lidí, kteří jsou vlastně na té stejné úrovni jako vy. Takže vaši kolegové mohou vás více začít žádat o vaše projevení se, o váš názor, o vaše přispění do toho projektu. A během těch 30 dnů se projevíte jako opravdu velice talentovaná bytost. A někteří z vás mohou vstoupit i do takové více vedoucí pozice. Můžete vystoupit z toho davu, dát najevo to, co přinášíte, to, co umíte. A ten váš dar, to, co dáte ven, to bude přijato.
Ostatní lidé jakoby říkali, pojď ke mně, budou vám chtít být blíž. Budou chtít, abyste se s nimi podělili o ten svůj svatý grál. A bude se vám to všechno nádherně skládat, celá ta cesta. Vnímám tady takovou cestu úžasných synchronicit, úžasných náhod. Tak, jak se nám teďka stalo to s tou srnkou, že přeběhla ve chvíli, kdy jsem začala dělat výklad. Máme tady tu srnku. Tak až takovéhle neuvěřitelné náhody a souhry okolností vás budou provázet ten následující měsíc a všechno se vám to prostě do sebe bude skládat jako puclíky. Začne se vám skládat ta hojnost, začnou se vám skládat příležitosti, složí se vám nějaký nový projekt a nějaké příležitosti zazářit. Slunce, to je vášeň, oheň, expanze. Na to všechno se můžete ve svém životě těšit. Tak, trošku si to tady přehodíme. Ptáme se na to, co nejpozději do 30 dnů vy manifestujete, skupinku číslo 1. Co nejpozději do 30 dnů vy manifestujete? Tak, sedmička země. Do něčeho jste dlouho investovali. Svůj čas, svou energii. Rozvíjeli jste nějaké svoje talenty, schopnosti. Snažili jste se v nějakém projektu nebo v nějakém oboru prorazit. Páže vody. Ano, to jste vy. Mladistvá energie, jemná, citlivá, vnímavá, empatická. Ale talentovaná, máte spoustu darů, spoustu schopností. Pro někoho z vás může přicházet dítě, pokud je to to, co jste si přáli. Trojka vody. Přichází něco, co budete oslavovat. Je v tom energie spolupráce, spolutvorby s dalšími bytostmi, velká radost, oslava nějakého vašeho úspěchu nebo právě oslava toho, že jste těhotní, že čekáte miminko, oslava nové práce. Je tady splnění nějakého vašeho přání, nějakého vašeho snu, který souvisí s vášní a s kreativitou. Wow, máme tady mága. Takže vy můžete vymanifestovat v tuto chvíli cokoliv, protože máte všechno to, co potřebujete. Konečně jste jakoby nashromáždili všechny ty zdroje, všechno to, co jste potřebovali k naplnění vašeho snu a teď se to začne manifestovat a skládat. Manifestujete tady konec třeba nějakého nedostatku, konec takové té situace, že jste měli pocit, že se to nehejbe, že právě investujete a nic nezískáváte zpátky. Je tady veliká expanze. Král vody. Můžete vymanifestovat životního partnera. Nebo to může být ta vaše vedoucí pozice, jak jsem říkala, že vystoupíte z toho davu. Ti, kteří manifestujete otce vašeho dítěte, tak ten právě přichází. A trpělivost, měli jste dlouho trpělivost, takže konečně se ta trpělivost teď začne zúročovat. Tak dívám se, jestli ještě něco. Dítě, partner, začátek nového projektu. Je tady těch zpráv hodně, protože to jedná se o kolektivní výklad a každý z vás toužíte po něčem jiném, ale rozhodně se tady manifestuje nějaký váš sen,
Něco, co jste si dlouho přáli, na co jste trpělivě čekali. Občas to skoro vypadalo, že to nepřijde, nebo že se snad ani nedočkáte. Ale tady tenhle výklad ukazuje opak. Už je to tady. Už to začíná. Ono už to začalo. Odpoutejte se. Přestaňte na to na chvíli myslet. Užívejte si teďka každou minutu každého svého dne, tak jak je. Přestaňte se pořád jakoby ohlížet, kdy už to přijde, kdy už to tady bude. A čekejte. Ale jakoby nečekejte. To je vtipná zpráva. Ono to přijde. Jakoby nic pro to už nemáte dělat. Je to tady, pojď ke mně, přichází to k vám. Už stačí jenom jakoby čekat. Ale zároveň nemáte čekat právě v tom smyslu, že byste se pořád rozhlíželi a dívali se, kde to teda je, kdy už to přijde. Naopak ve chvíli, kdy vy to úplně pustíte a naplno se ponoříte do toho svého aktuálního života a budete si užívat to, co se ve vašem životě děje, tak najednou to do toho života přijde. Třeba zapomenete na to, že se snažíte o dítě a najednou zjistíte, že už jste těhotná. Zapomenete na to, nebo na chvilku se vykašlete na to, že hledáte toho životního partnera. Začnete si naplno užívat každý svůj den a najednou toho partnera potkáte kdekoliv, někde na ulici, na večírku, někde u přátel, v posilovně, je to úplně jedno. Přesně v tu chvíli, kdy se přestanete dívat, kdy už to přijde, tak v tu chvíli to přijde. Takže to byl závěrečný vzkaz pro vás, skupinko číslo 1 od vašich andělů a průvodců. Dejte mi vědět do komentářů, jestli se vám výklad líbil. A pokud vás zavolal jarní restart, tak se na vás budu moc těšit na našich online setkání. Mějte se krásně a uvidíme se zase u dalšího výkladu. Zatím, pa pa! Vítám vás, skupinko číslo 2 u vašeho výkladu. Vy jste si vybrali tady ten nádherný, jemný larimár. Tady v tom kameni je velká jemnost, napojení na takový meditační stav, na moře, na delfíny, na Atlantidu, kdo s tím rezonujete. Ale teďka v tomhle výkladu to hodně vnímám jako takový kámen vnitřního klidu, meditace. Tak, uvidíme, co se dozvíme z vašich karet. Máme tady orakulové karty. Potom se půjdeme podívat ještě na tarotové karty a nakonec na nějakou andělskou radu pro vás. První karta. Úplně jak v raku. Wow, podívejte se, jak ten úplně jak svítí. A máme tady moře. Přesně jde to k tomu kamínku. Máme tady raka. A říká ta karta, rozpustíte své strachy, nebo dovolte svým strachům, aby se rozpustili. Další karta je takovýhle dorůstající měsíc. Není to ještě ani ta první čtvrť, je to ještě předtím. Takže je tady nějaká energie, která dorůstá do svého plného potenciálu. A jste to vy, drazí přátelé, protože tady máte ascendent. A to jste vy, vaše autentické já. To jsem teda zvědavá, do jaké zprávy se nám tady ten výklad poskládá. Začalo to hodně zajímavě. Další karta je karta buben. Sni a cestuj. Máme tam napsané na té kartě. Je tam spousta různých symbolů. Můžete se podívat, jestli vás třeba některý zaujme. Potom tady máme kartu bratři růže. Posvátné mužství, čest, ochrana, podpora. Nádherný obrázek, jsou tam muži kolem těhotné ženy, všichni ve velkém respektu, velké lásce, velké jednotě. Poslední karta je karta korunovace. Iniciace, práh, zrození, znovuzrození, místo u stolu. A tady máme nějakou bohyni, myslím si, že by to mohla být Hathor. A máme tady novorozeně, malé miminko, korunovací královny.
co tady teda manifestujete, skupinko číslo 2. Jsou to takové velice jemné ženské energie. Na druhou stranu je tady i ta rovnováha s tím posvátným mužstvím. Připadá mi, že tenhle ten měsíc pro vás může být teďka těch 30 dní emočně celkem výzva, protože se vám bude ukazovat nějaké ještě vaše staré strachy, staré emoce, které potřebujete dopropustit. Vnímám, že už nějakou dobu na tom pracujete, ale teď se vám to během těch 30 dní bude hodně ukazovat. Může se vám to ukazovat i přes sny. Během spánku může vaše duše astrálně cestovat. Můžete mít právě hodně takové divoké sny nebo takové hodně živé sny. V těch snech k vám mohou přicházet poselství, co právě potřebujete ještě pustit, propustit, uzdravit. A dorůstáte tady do svého plného potenciálu, abyste mohli být naplno sami sebou, naplno svým autentickým já, abyste potom mohli vyjádřit a projevit do tohoto světa svoje dary a schopnosti. V tomhle měsíci jste tady korunováni, iniciováni k něčemu, k nějakému projevení se nebo projevení nějakého vašeho daru a schopnosti. Jste teďka ve fázi toho, že v sobě něco nosíte, něco ve vás dozrává. Ano, to je právě přesně to. Něco ve vás roste energeticky. Nebo třeba i doopravdy, třeba jste opravdu těhotní, ale to, u většiny z vás to tak samozřejmě není. Něco ve vás roste a cítím, že vaše duše, vaše vědomí, vaši duchovní průvodci, jakkoliv to vnímáte, vás v tuto chvíli vedou a pomáhají vám, abyste pustili už to staré. Může to být právě i z rodové linie mužů, že vás ještě pořád něco ovlivňuje, nějaké strachy, nějaká stará energie, něco tam nemusí být v rovnováze v tom mužství. Takže se vám může i ukazovat, co je potřeba uzdravit v té mužské rodové linii. A ve chvíli, kdy vy to uzdravíte, narovnáte, tak váš život získá úplně jinou kvalitu, protože vy už nebudete ovlivněni těmi starými energiemi. Můžete díky tomu třeba ve svém životě získat ideálního partnera, ideální mužský protějšek. Nebo vy jako muž, pokud si uzdravíte ty bloky v té mužské rodové linii, tak díky tomu potom budete moci mít tu svoji ideální partnerku, budete s ní moct založit rodinu. Takže tady vnímám velké narovnání mužsko-ženských energií. Zrození ve vás, zrození ženy královny, uzdravení mužské linie a díky tomu docházíte ke své vnitřní celistvosti. Už vám vnitřně nic nechybí. Po emoční stránce jste plně uzdraveni, jste celiství. Podívejte se i tady na ten symbol toho raka. Jo? Trošku to připomíná Yin a Yang, je v tom taková dokonalá rovnováha. Muž a žena, tvořící perfektní celek. Takže uzdravení starých strachů, abyste mohli být naplno sami sebou, abyste si mohli začít plnit své sny, abyste mohli začít cestovat. A uzdravení mužsko-ženských energií, protože to vás ovlivňuje ve spoustě aspektech vašeho života, po pracovní stránce, po vztahových stránce, vaši vnitřní emocionální rovnováhu. Takže je to velice léčivé tady ten měsíc pro vás. Ano, bude to emočně možná výzva, mohou se vám ukazovat různé strachy, různé emoce, ale je to ohromně léčivé a je tady velká podpora z toho duchovního světa. U někoho z vás jsou tady vaši předci, u někoho andělé, u někoho duchovní průvodci, tak jak to vnímáte. A dojde tady k vašemu znovu zrození. Během toho měsíce, nebo za ten měsíc, se, jako byste se znovu narodili a tentokrát už v té čistotě a v té vnitřní rovnováze a harmonii.
Jaký to bude mít potom vliv na váš život? No samozřejmě obrovský, protože se budete cítit jako jiný člověk. A spousta věcí se ve vašem životě dá díky tomu do rovnováhy, tím, že se tady narovnají ty mužsko-ženské energie. Tak, budeme se podívat ještě na nějaké další vzkazy a informace. Co do 30 dnů vy manifestujete? Pořád mi tady chodí kakao, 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 kakao. Buď jste byli na kakaové ceremonii, kde se tady tohle odstartovalo, tady ten proces léčení, a nebo pro některé z vás ještě může být teďka správné dát si kakao, aby se podpořil tady ten proces toho léčení a té iniciace. Tak. Dobře. Co tady je? Sedmička vzduchu a pětka vody. Ano. Energie velkého léčení. Velkého, velkého léčení. Sedmička vzduchu, tady mi jde nějaká neupřímnost, přetvářka. Nemůžete být třeba sami sebou, protože vám to nedovolovali vaši rodiče, váš táta. Je tady nějaká přetvářka, nějaká faleš, která se teďka uzdravuje, narovnává, osvobozujete se od toho. Máme tady krásné bílé holubice na té kartě. Takže tady tohle je to, co se uzdravuje i v té vaší rodové linii. Pětka vody. Zase karta smutku, lítosti, emoční bolesti. Staré emoce, které se ve vás teďka léčí. Tak, co ještě manifestujete, skupinko číslo 2? Co manifestujete? U spousty z vás tady vnímám, že opravdu manifestujete ideálního životního partnera, vaši životní lásku. Pokud jste ve vztahu, může to dojít k tomu, že váš partner se začne třeba chovat jinak, nebo nějak se ten vztah mezi váma zlepší, otevře se tam komunikace, prohloubí se vaše láska, vaše spojení. A nebo to může být nový životní partner, pokud jste teďka sami. Devítka ohně. Ještě chvíli vydržte, ještě chvíli vytrvejte v tom léčení, v tom vašem úsilí. Jste těsně před koncem, nevzdávejte to teďka na poslední chvíli. A už brzy se splní to, co si přejete. Už se blížíte k naplnění toho vašeho snu. Může to být životní partner, se kterým budete třeba hodně cestovat, hodně se vzájemně podporovat, rozvíjet vaše schopnosti, talenty, dary, podporovat se v tom, abyste každý dělali v životě to, co vás naplňuje. Je tam nádherné partnerství, energie nádherného partnerství. Trojka země. Budování, společné budování, společný dům, společný pozemek, společné podnikání, společný projekt. Budujete tady společně něco v té hmotě, na něčem pracujete s tím partnerem. A nebo i díky tomu narovnání těch mužsko-ženských energií se vám osobně může začít více dařit, právě třeba v tom podnikání. Můžete díky tomu získat nové obchodní partnery, se kterými budete souznít a se kterými ty vztahy budou najednou mnohem vyrovnanější, spokojenější. Bude tam mnohem lépe proudit komunikace. Tak a uzdravujete si tady nějaký nedostatek. Nedostatek v rodové linii, nedostatek, který jste si mohli nabrat právě i z kolektivních vlivů. Já ten kamínek dám sem, ať to pořád tak nebouchá do toho stolu. Tak, uzdravujete. Uzdravujete energii nedostatku. Energii, že jste na všechno sami. Že vám nikdo s ničím nepomůže. Jo, a najednou je tady ta spolupráce. Takže i to vám může přinést.
to vyladění těch mužsko-ženských energií. Že najednou máte s kým budovat, máte toho parťáka nebo dva parťáky, nebo i více, se kterými můžete něco tvořit, něco budovat. Otevírají se vám najednou úplně nové možnosti v tom životě. Tady ještě něco, co manifestujete, skupinko číslo 2. Je to všechno. Na konci, na spodku balíčku máme eso vody, potvrzení toho emočního léčení a úplně nového emočního začátku ve vašem životě. Jo, je tady veliká spokojenost, naplněnost, radost, vnitřní klid. Ten koníček si tady nese tu svoji perličku, pluje si tou vodou, je spokojený, pracuje si na něčem, co mu přináší radost. A to je přesně to, co vás tady čeká, skupinko číslo 2. Půjdeme se podívat na závěrečnou radu od vašich průvodců, andělů, božského vědomí, zdroje. Tak, jak to vnímáte. Meditace přináší odpovědi. Takže si i můžete vzít nějaký takovýhle světle modrý nebo tmavě modrý meditační kámen, jestli máte. Můžete si zapálit vonou tyčinku, svíčku. Meditujte a v rámci těch meditací k vám budou přicházet odpovědi, co je to, co vás ještě třeba vnitřně brzdí. A zároveň mi to teda nahrává na to, abych vás ještě jednou pozvala na ten jarní restart, protože si myslím, že právě pro vaši skupinku je tady to 4týdenní potkávání se úžasné podporující prostředí, kde tady ty staré energie můžete konečně propustit. Ale záleží samozřejmě na vás, jestli cítíte to volání nebo ne. Pokud ano, budu se na vás moc těšit. A pokud ne, tak se zase uvidíme u nějakého dalšího výkladu. Mějte se krásně, skupinko číslo 2, užívejte si jaro, zvládněte tady to emoční období a do příště na viděnou. Zatím, papa! Vítám vás, skupinko číslo 3, u vašeho výkladu. Vy jste si vybrali tady ten úžasný růžový ametyst. Já ho teda úplně zbožňuju. Růžový ametyst je asi jeden z mých nejoblíbenějších kamenů. A my se jdeme podívat na to, co tady během 30 dnů nejpozději vy manifestujete. Máme tady orakulové karty, máme tarotové karty a na závěr se půjdeme podívat na nějakou andělskou radu. První čtvrtina měsíce ve váhách. Udržujte své srdce otevřené, nebo nechávejte své srdce otevřené. Máme tady srdeční čakru, máme tady měsíc, je tam nějaká žena na pláži, u moře. Krásné. Jdeme dál. Tohle jsou Aries, to je beran. Další karta. Karta Venuše. Další karta. Velký učitel. Učte se ze z duchovních zkušeností nebo spirituálních zkušeností. Máme tam vzadu i květ života za tou holubicí. Potom tady máme Matku Zemi. Cítíte se milování a comforted. Něco jako uklidňování, opečovávání. Jako když ta matka chová to svoje dítě a uklidňuje ho. Potom tady máme po dešti. Všechno zlé je pro něco dobré. Úleva, milosrdenství je po všem přijetí. Zase je tam nějaká žena u moře. Je tam energie duhy. A poslední karta je karta růže bez trní. Máš právo na svou radost, mír, potěšení života. Bohužel ty obrázky jsou takové hodně světlé. Je tam toho hodně vrstev přes sebe, tak nevím, jestli to úplně vidíte.
Takže co tady manifestujete, skupinko číslo 3? Je tady hodně ženská energie, hodně ženská. Hodně jemná, láskyplná, mateřská, pečující. Jo, máme tady Matku Zemi, Venuši, Růže Bestrní, přijetí, milosrdenství, úleva. To jsou ty energie, které k vám přichází. Jakoby se ukončovala nějaká duchovní zkušenost, něco, co jste se chtěli jako duše naučit, něco, co jste si chtěli prožít, vyzkoušet. Možná jste ji čistili nějaký rodový příběh, nějakou rodovou karmu. A najednou tady přichází ta energie obrovské úlevy, milosrdenství. A najednou, jako byste se absolutně uvolnili a najednou se cítíte zase blaženě. Cítíte velký klid, velkou úlevu. To je ta energie, kterou tady vnímám. Je tady něco, co zavíralo vaše srdce a vy jste si to vyčistili, takže teď může být vaše srdce krásně otevřené a vy sami najednou zjistíte, že jste třeba mnohem otevřenější, láskyplnější, něžnější, než jste kdy bývali. Možná začnete sami o sebe mnohem více pečovat. Začnete si kupovat krásné šaty, zdobit se, malovat se, kupovat si nějaké dražší parfémy, prostě pečovat o sebe jako ta bohyně, jako ta Venuše. Začnete přinášet do tohohle světa krásu. Možná někteří z vás se začnou zabývat třeba interiérama, začnete dělat interiérový design, začnete šít šaty, začnete prodávat třeba nějaké krásné věci. Nějakým způsobem vnímám, jako byste začali přinášet krásu a harmonii. Možná v sobě taky rozvinete nějakou schopnost a dar pomáhat druhým, aby jednak rozvíjeli svou sebelásku, aby se uzdravovali jejich vztahy. To je ta váha. Ona přináší vlastně takovou harmonizaci těch vztahů. Když třeba dva lidi se hádají, tak jako byste dokázali přijít a stát se tím člověkem, který vlastně pomůže těm dvěma dojít zase k nějakému smíru, dojít zase zpátky k té lásce, k tomu porozumění. Zároveň tady jdete nějakým způsobem do akce. Nejste jenom pasivní, nejste jenom v tom přijímajícím módu, ale jdete i do akce. Jako byste třeba začínali nějakou novou kariérní cestu, nové podnikání. Mám pocit, že se tady před váma otevírá nějaká nová nečekaná cesta. Něco, co jste si nemysleli, že budete v životě dělat a najednou vám ten život otevře úplně novou příležitost. Vy už teďka vlastně v sobě nosíte to semínko a už teďka to ve vás nějakým způsobem zraje. Ale ještě možná ani nevíte, co to je. Mám pocit, že budete hodně překvapení, až se vám tady ta nová cesta otevře. Ale je to něco, co vám přinese tu hojnost. A přinese vám to fakt krásu, harmonii. Budete si moc díky tomu dopřát mnohem více luxusu, mnohem více potěšení. Takže jenom zůstávejte otevření. Mějte otevřené to srdce a buďte otevření té možnosti, že opravdu třeba do vašeho života přijde něco úplně nového a nečekaného. Ale bude to s vámi absolutně v souladu, je tady květ života, je to absolutní harmonie. A nebudete sedět jenom na zadku, budete aktivní, budete do akce. Vidíte, tady máme potvrzení. Budete na něčem usilovně pracovat, něco, co souvisí, na něčem, co souvisí s vaším nějakým talentem nebo schopností a začnete tady rozvíjet nějakou novou cestu, novou dráhu. Vidíte, ESO země. Začátek, nový začátek, nové cesty, protože tady máme šestka vzduchu, to je ta cesta,
z těch starých energií do nových, plujete za světlem, to je ten vzkaz pro vás, plujete za světlem, pohybujete se směrem ke světlu, k lepší budoucnosti, k nějaké nové příležitosti, která pro vás bude ještě lepší, než to, co jste doposud dělali. Je tady taková energie i práce se skupinama. Možná budete vést nějaké skupiny, provázet je nějakými procesy, rituály. Můžete třeba začít dělat někde průvodce, je třeba po nějakých památkách nebo nějakou krajinou. Je to tady takové jemné vedení, protože i ta váha je mimochodem právě, má tendenci pořád stoupat si do té pozice nějakého toho vedoucího, nějakého toho lídra. Takže je tady energie toho, že velice jemným, mateřským, ženským způsobem provázíte další lidi a přinášíte jim nějaké zážitky, krásu, léčení. A je to něco, co pro vás bude velice naplňující. Něco, pro co jste byli zrozeni, mi tady jde. Něco, co už jste dělali v mnoha svých životech. Stáváte se poslem ohně. Jo, vidíte, že to je zase ten oheň. To je ten beran. Není to jenom ta ženskost, ale je tam i ten oheň, je tam i ten zápal, je tam i ta akce. Že si třeba uděláte nové webové stránky, nebo oslovíte ty správné lidi, nebudete se bát udělat ten akční krok a přesně budete vědět, co máte udělat. A poslední, tady na spodku balíčku máme ještě i eso vzduchu. Já už to tady nemám moc kam dát, ale zase je to energie toho nového začátku a takové velké čistoty. A zároveň je to i takový energie takového blesku, breakthrough, takový průlom ve vašem životě. A zase přichází to jako ten blesk z čistého nebe, nečekaně. Něco, co jste si nemysleli, že budete dělat. Překvapí vás to, ale zároveň v ten okamžik, kdy to přijde, tak pro vás to bude úplně takový okamžik prozření, jako něco v tom smyslu, že no jasně, vždyť tohle jsem přece, po tomhle jsem vždycky toužila, jenom jsem nevěděla, že tohle je to, co chci. Že tohle je to ono. Takže taková energie velkého průlomu, velkého prozření. Tak, poslední andělská rada. Jakou radu pro vás mají vaši andělé, průvodci, zdroj? To, na co vy věříte. A, už je tady. Vyjádřete se jasně. Takže dejte jasně najevo. Až přijdete na to, až přijde tady ten okamžik, to breakthrough, co je to, co chcete dělat, začněte se vyjadřovat jasně, začněte lidem říkat, že to děláte, začněte to komunikovat ven do toho světa a ono se to všechno poskládá. Tak jo, skupinko číslo 3, to byl výklad pro vás. Pokud se vám rezonoval, já budu moc ráda, když mi napíšete do komentářů. A pokud vás zaujal jarní restart, tak se na vás budu těšit na našich online setkání teďka v průběhu května. Jinak vám přeji, ať se máte krásně a budu se těšit zase u dalšího výkladu. Tak zatím, pa, pa.